obrovskou rychlostí Matyáš Vaněk dohnal tu ztrátu na Markoza Kouzela. A Matyáš Vaněk je to pílý. Ale Kouzík ve štěstí v rámci kategorie pro na poslední závodem. Na voze Martina Baláže. Obříza váhání v podobě srovnání a velké korekce Pavla Bartovského. Toto mohlo. Ale stejnou chybu tady vyrobili Kevin Kosovský. Tak začínáme od znova, to jsme teď v polovině trati. Každopádně teď nekopíruje Kosovského jízdu. Nechal si ho do velmi hezký výkon. Brání tohoto sympatického závodníka. Jako druhý a stínuje Bartovského na bílém Nissanu 200. Matyáš Vaněk i Bartovský jde kouzou. Bartovský ale určitě také na jízdu Matyáše Vaňka. Matyáš Vaněk už vytvořil obrovský náskok a Marianne teď jde jako první, ale Matyáš Vaněk tlačí na má. Na Mariana, co to jenom jde. Podívejte se na Brane Kávání. Mariana Nikce, Marina Souza, Mariana Nikce, opět nenažádný rezervat. Závodník ve startovním poli je Czech Drift Series. Před námi je druhé místo. Na něm a skončil český drifter David Levička. Veliká gratulace Davidovi Levičkovi, je obrovský úspěch po vydařeném závodě. První místo, startovní číslo 28, Radoslav Sijer Svidrigal. Dámy a pánové, veliký potlesk pro tři nejlepší. Pavla Bartovského. Po obrovském souboji získal Marian Nič. Během večerní procházce po servisu. Přátelé, veliký potlesk, teď už je tady mezi námi Pavel Bartovský. Třetí místo, někde se nám zapomněl, závodník se startovním číslem 44, který zvítězil Matyáš Vaněk. Matyáš Vaněk, ale pořádný šampaňský.
další, prosím. Matyáš Vaněk, třetí místo. Druhé místo v rámci šampionátu EEDC tady v Brně získal závodník ze startovní číslem 2, Kristaps Spluš. První místo na tomto posledním závodě tohoto šampionátu získal naprosto přesvědčujícím způsobem Bartoš Stolarský. Matyáš Vaněk, Kristaps Spluš a Bartoš Stolarský.